jedeme cestičkou k senotám Chagmul. Za chvilku tam budeme a jdeme na první ponor a potom tady je osádka našeho vozu. Děvčata sedí vzadu. Pojď sem. Little bit. Roko. Tak, teď to tady vyložíme, nachystáme se, bude briefing a půjdeme do vody. No a tady máte pěkně trim, jak má vypadat, jak se má plavat v trimu. To bude kousíček tady, Tome. Tady je ten, tady začínáme ten druhý ponor, jo? Tady je Chagmul. Jo, tak tu si pomáhám. Takže ty stromy tady uvidíme a ty... To je nádhera. Very slippery. Yes, I know. Hrozně to klouže ty schody. Marci, holky. Super, proč? Jo, proč? Takový krásný ponory tady uvidíte. Budete nadšení. Takový jiný. Ano. Krása. Tam to bylo pěklo. Thank you.
To jsou akary. Akary, vidíš. You like it? Yeah. Very nice. No? I'm trying to find you a spider. Počkej. Já si vás natočím a... Do pak to je. Thank you.
Thank you.